Ahoj, zdraví vás King od dalšího dílu ze série Subnautica 2. Máme tu 28 a vůbec to nebudeme nikterak zdržovat. Půjdeme rovnou do hry. Jsme vlastně u té Margaretiny základny a já jsem říkal, jenom abyste věděli, jaký je plán, že se teďka vydáme k tomu signálu a v případě, že se neobjeví něco akutně novýho, protože tím signálem vlastně zatím vyčerpáme všechny možnosti, tak bychom se šli podívat zpátky na ty ledový údolí. Já tady mám východ, ale musím až tam. Musím nějak tady, jo, tadyhle. Já se nebudu housence vracet, já to rovnou tady proskáču k tomu signálu, až musím se dostat tady z té jeskyně ven. No a jsem tady. Já jsem říkal, že jdu rovnou k signálu, nejdu. A víte proč? Protože máme plný inventář. Skoro plný, takže já si jdu vyklidit. To nevíme, co tam najdeme. Ta potvora, co nás chtěla sežrat minule. Nemá to zpětný zrcátka. Aha. Ta potvora, co nás tady je za našema zádama, takže to by mělo být v pohodě. No uvidíme, jestli něco cestou bude nějaký překvapení. Jedu tam a sejdeme se tam. Co to je? Jo! Já jsem blbej. Já jsem si myslel, že to je tam, už jsme byli. Je to tak. Merkury 2. Jo, Merkury 2. A teď jsem se zarazil. Zase tahle potvora. Já se na to vyprdnu, tak jinak. Jdeme zpátky, jinak, takhle teda ne. Takhle ani náhodou ne. To snad není možný. Tady to zaparkujeme. Opravíme to. Ne, takhle to prostě nepůjde. 64%, to bylo vážnější jeho charakteru. No. A víte, co bude následovat, jak jinak. Když to nejde po dobrém, půjde to po zlým. Počkejte, abych se měl ještě, ale už mám posle, mám tady ještě jednu vodu, jídlo, já bych se ještě mohl napapat, jestli máme chycený nějaký dlabanec, jestli rybářský modul zapracoval. Jo, něco tady je. Tak se ještě nabaštíme. Haha. Tak vás nemusím, kde máme nějaký. Ježišmarja, tyhle ty jsme chytli taky, jo, to jsem teda zvědavý. Výborně, to takhle stačí. Ještě bych teda mohl, když už jsem tady. Tak bych si tady ještě mohl vyhodit tyhle dva titany a zbytek si nechám. Co se mě otevřelo, 16 věcí. Pikantní ovocný salát, vidíte, to jsme ani, to jsem ani to. Tableta, to je vázovka ledová, to snad ani nemám sůl, nevím, ale čemu mi to bude. Spací modul mě furt chybí, jo, já viděl, že mě nechybí. Jasně, dobíjecí ploutve,
Prosklená střecha, výborně, víceúčelovky, přepážka je jasná, květináče, to jsem tam toho tolik načetl, to jsou ty postele. Jo, umyvadlo, jasně, sporák, můžeme si to zařídit. No? A teďka se vydáme už teda podívat se na ten signál. Tak teď pojď, frajerko. S tímhle tím si ještě neměla tu čest, vždycky jsi mě napadla, když to byl prcek nebo teďka v housence dvakrát. Budeš mít naděláno v kalhotek, co? Už se neobjevíš, potvoro. A tohle to nemám, myslím, načtený. Kde seš? Tamhle jsou dokonce dvě, jestli jsou to ne, to jsou ty žraloci. To není ono, kde to je? Hm? To je, to je nic nového, jo, stejně něco aspoň. Nevím, k čemu to použít, využít. Welcome aboard, Captain. Že by? A to jsou žraloci. Já bych si to strašně rád s tebou rozdal na férovku, ale... Doufám, že tady v těch hlubinách nebudeš mít nějakého lepšího, silnějšího bráchu. Jsou ty papouští žraloci. Ty mě nějak neiritujou. Ty jo, co to je? Tak moment. Ty jo, to je nějaká... The Vent Garden harvests geothermal energy to nurture the life that grows within. Doufám, že mě to nesežere, snad ne. Ty jo, to je veliký. Oho! To je monstrum. Na vrchu je otvor, který mu stále vypouští vodu. Ukrývá floru, fajn, dobrý, takže nic. Nevypadá to, že by nás to chtělo sežrat. Tamhle jsem zahlít uran, tamhle je, tadyhle jsou nějaký dobrý surovinky a nějaký ten rubín mám pocit, že bych potřeboval doplnit, kdyby náhodou. Litium už taky, ale kvůli tomu tady nejsme. Ale diamant, ne, to je litium. Tam něco málo pozbírám, hodím to do něj, když už jsme tady vystoupili. Zlato jsem taky hodně používal. Ano, bohaté na minerály. To je sice hezký, ale nás zajímá 180 metrů pod náma. Zase nebude určitě přímý vstup, to budeme se hledat někde, ale jo, možná, že tady je. Ku podivu. Doufám, že to tady bude dostatečně široký, aby jsme se dostali až dolů. Jo. This site is one of some significance.
Tak já už jsem doufal, že budeme mít třetí část skládačky. Ale jak je vidět, nemáme, takže jenom něco napoví. Asi vlezu tady. Já, pardon, zase blbě, zase jsem si splet. Je to sice hezký, ale jsem se ani nedíval do reaktoru, kolik máme už spálených tyčí. Ale neukazuje nám to nic. Hohoho, ho, ho, tady by se dalo vrtat diamanty. Jo. Těch jontů máme dost, ale když už, tak vyzbíráme, co tady je. Ať se nevracíme na bejsku s prázdnou, máme ještě nějaké místo. No, pěkně to tady vybílíme. Kam vstoupí noha člověka, tam 10 let tráva neroste. To jsme celý my, když něco vydrancovat, tak do ultima. Takže se za to vůbec nestydím. No. Diamant. Co se to tady myhlo? Tohle známe? Neznáme. Jsem. Tebe neznám, terčovec. Já si tě... Hele, akorát poslední slot mám pro tebe. Tebe si načtu. Tebe si dám do akvárka, ty jsi atypický, pojď sem. Ale zase dneska mám svůj den, zase. Vezmu si do tohohle toho aparátu. A trošku si natěžíme, nahamouníme si. Už jsem myslel, že najdu nějaký speciální vchod. A ono ne, jenom. Kolik tam to těch diamantů dalo? Asi jich bylo dost? Jo, jenom 7, tak to jsem si myslel, že to bude lepší a to stačí. Ale. No, tak se jdeme vrátit na základnu a uvidíme, co bude dál. Co rýsuje? To je zase Merkury, ale to dvojka určitě není. Dvojka je... Tamhle. Co to tady je? To je Verliba. Mně tohle, jestli jsem tady... Byl jsem tady? Já už začínám ztrácet přehled. A tady mi to vůbec nic neříká. Vůbec nic. Je to nějak nic nepřipomíná, že bych se tady motal. Je to možný už, jako už teď jsem toho nabloudil se víc než dost.
A počkat, počkat, počkat. Tady je... Aha, tak moment. Tak jsem tady nebyl, teda to znamená, že jsem nevybral tu bednu. Tak to je pro mě úplná záhada teďka. Já se ještě najím. Vypiju poslední vodu. Vyhážu si tady věci. Já jsem si zase pozbíral k sobě té zákon schválnosti. Buď jsem tady byl, ale nebyl jsem tady v té části. A nebo je to úplně pro mě naprosto neznámý část trosek. Tak teďka bych řekl pravdu. No vůbec si to tady nevybavuju. Ho, ho, ho. Jo, aha, já nemám řezák. U sebe, jo, a nemám přidělaný na čtyřku. No tak to je, podívejte se. Já jsem si u té Merkur jedničky nenechával bojku. Ale tady jsem už plaval několikrát v těch místech. To nemůže být zase něco jiného. Já ale než popluju dál, co blbnu, tak já se půjdu nadechnout, nevím jak je to rozlehlý. Tady nejsou ty kytky dýchací. Tady se někudy jinudy dát nedá. Musím trošku zafixovat cestu. Aha. Teďka nevím, jestli jsem to tady prošmejděl. Já myslím, že to je jenom jedna místnost, takže koukám, to bude muset vzít trošku důkladnějc. Ale já si vlezu do našeho chlapce, protože to lezení přes ten žebřík mě nebaví. Ano. Jsou tady verliby. No, nevím, nevím, nevím. Já jsem si nedal bojku, já si tady pak asi dám. Dám si to jako Merkury s otazníkem. Protože to mě zajímá, jestli to je jiná část nebo špatně probádaná předchozí. Dám si to na trojku. Nevím, jestli to je jednička nebo není. Nemám opravátor tady. Tak ještě se nadechneme doplná a jdeme se podívat. Třeba najdeme něco ještě speciálního. Teďka nevím, jestli jsem tady už byl nebo nebyl, to ještě radši jednou vezmu doprava. Ale nebyl jsem tady, podle mě, tady mi to nic neříká. Aha, kytka dýchací, jasně jsem tu nebyl. A další dveře, jo. A tam ty už nejdou. Pane bože, co to zase je za bludiště tohle. Že jste mě nikdo neupozoril, zase vyřezávat. Tak to je nějaká jiná část? Protože v té jednice tam byly strašně malý prostory, pak jsme procházeli tu dvojku a tohle to je asi něco jiného, takže třetí část, co je? To je doba. Já jsem docela příznivý hloubce, abych mohl udělat jednu věc. Záleží, jak to tam budeme s místem. Ale já bych teoreticky neměl potřebovat ten dýchat a pro mě lepší bude ta čelovka, ne? Co je, jo, to není dořezaný. Jaký to je, nějaký speciálně odolný.
jsme měli asi taky najít daleko dřív než teď. Ale tady je to strašně velikánský. A nejsou tady kytky, pozor. Ale tady jsme byli. Aha, to je nějaký tady zokruhovaný. Ne, tak co to je? Ale... Teď tomu nerozumím. Dík. Potřebuju. To je ono, bychom šli teďka dolů, že jo? Teďka půjdeme nahoru. Půjdeme hore, haj. Ohoho. Oho. A nic v tom není. Kolik mám slotů? Už moc ne. Tady je východ nějaký, kde já jsem, tady hned pod tím. Tak snad jsem to prošel celý, nenašel jsem... Jo. OK. Já budu muset ještě, mám tady, jsem vlastně našel vodu, jak je to dobrý. No ještě se tam jednou podívám, jestli jsem něco napřehlíd. Dodatečný průzkum. Protože tady jsem, jestli nahoru nešel. A nebo jestli že šel, ale... Jo, tady jsem byl. Jo, tady to známe. Tady to nikam jinam nevede. Doplníme si tamhle vzduch. Tady je PDAčko, toho jsem si předtím nevšiml. Tady v té strojovně jsme byli. Tady to mám celý prolezlý. To nechci, tady jsme dole byli. Nahoru jsme šli taky, tak už to máme snad všechno. No, tady to máme snad opravdu. Nic víc mě nenapadá. No já jsem osobně přesvědčený, že to je prolezí celý. Jestli ne, tak se omlouvám. Jenom se zkusím, jo. To a jak jsme s tím lentím. Tak, servisní úpravy jsme provedli. Teď už definitivně. Pěkně zadokujeme, stále mě to neomrzelo, tenhle ta animace. Pokaží si ji užívám. A tak hezky mě vítaj, takže jsme tady. Takže já si to všechno přetřídím, vyložím
a uvidíme, co bude dál. No, věci mám uklizený a mám pro vás překvapení, asi už tušíte, možná, že vidíte, že jsem říkal, že se vrátíme zpátky do ledových údolí. Ježišpár, tady zase počasí. No, potěž pámu. Tyjo, tak to je Sibérie. A není vidět na krok teďka. To jsem zase někam přišel. K sakru, tohle mě štve. No. A první, co mě napadlo, že potřebujeme nějaký místo. Tady to nepůjde, jo. Já jsem si myslel, že si tady udělám plošinu na energie. Ale tady je to fakt jenom tady a to je pod schodama. A to je hodně blbý. Takhle? Je to ono? Bych neumrznu, nesmím zapomenout. Ježišmarja, kam? Jo. Já jsem malej, ale šikovnej. Holka, ty se zabiješ jednou díky tomuhle tomu. To fakt nechceš. Ano, výborně. A ještě jeden někde. Je to dobrý. Já jsem se to bude blíž těm schodům, ale není, ale nevadí. No, pěkná prácička. Takže energii bychom měli zabezpečenou. Lišku tady máme, golema tady máme. Všechno, jak má být. Máme tady energii, máme tady teplíčko. Aha. Haha, tady rád do toho vytápění. Přírodní vytápění, to jsem postavil dobře. To je dobře vymyšlené. No a co tady ještě si uděláme? Uděláme si zatím nějakou skříň. Moc toho zatím vyvádět nemůžeme. Na ukládání věcí. Si dám tady hnedka ke dveřím. Aby jsme byli trošičku nezávislí na té bejsce. Tohle si tady zatím všechno vyhážu, to si nechám sebou, tohle si vyhážu. Já jsem si ale vůbec neuvědomil, že jsem si mohl vzít tohle dvakrát křemen, dvakrát a dvakrát titan, dvakrát měď. Mám něco takového sebou. Měl bych až na tu měď, ale to bych tady někde mohl najít. To není problém. To není problém. Trošku jsme se zabydleli teďka někde jinde. To je to nejde rozbít. Zrovna mohla by obsahovat měď jako. Při naším štěstí to bude obsahovat samozřejmě titan. Aby jsme se měli ohřát, ne? V té chodbě se neohřejeme. A tady jo. Víte, o co mě jde? Já potřebuju srst, ale tohle to je suprový. Tady jedna. Tady vezmeme, co můžeme. No jo, jsme zpátky na místě činu. Co si budem povídat?
To nás čeká v příštím díle. Opakování matka moudrosti. Vyrážíme opět do světa. A tady, co jsem to hledal? Tu měď nešťastnou. To je vždycky zákon schválnosti. Měď, kde máme nějakou měď? Potřebujeme měď. Co tady? Jasně, nečekal jsem nic jiného. Tak, další dva pokusy. No nepovídejte. A dokonce hnedka dva úspěšný. Tak, to je dobrý. Jo. No. A jenom se tu nějak cítím tak bezpečně a doma, když toto. Jenom jak to tady vymyslíme, aby... Jasný, já si udělám tady v rohu. Tady to nebudu nějak zatím vymýšlet, já nevím, jestli to tady vůbec je správně vymyšlený. Tak tohle si udělám jinak. A ta pára je výborná, ale já si sem dám nejdřív tenhle ten balzmek. Pěkný. Sem si dáme skříň. Já už nemám titan, jo. To je blbý. Takže já si neudělám ani tu druhou skříň, budu ještě skánět titan. Ještě dvakrát. Tak jdeme skánět titan. Tak tomu neuvěříte. Našel jsem dvakrát měď a pak ještě prv titan. Přesně naopak, teď jsem to potřeboval předtím. Ale už si uděláme skříň. Aspoň. A ještě jsem si teda skočil do vody, abych si neplejtval tím, co máme u sebe. Abychom se mohli najíst. A pak ještě jsem vzal sněhový koule, protože pořád nevím, jak využít ty strašný, neuvěřitelné tablety. Tak a to nám zatím musí stačit pro začátek. Já si to tady nahážu, co nebudu brát sebou zatím. To si nechám, to si nechám, to si nechám, tady to beru všechno, tohle nepotřebuju. To si nechám, to si nechám, to si nechám. Tak, přátelé, máme čelovku, dobrý, nepotřebujeme masku. Ale víte, co bude následovat. A je to tady. Tím dám končí tento díl. Vy už 100% víte, naprosto 100% víte, co se bude odehrávat v příštím díle. Nemáme žádný signály, nemáme žádný nápovědy. Já si myslím, že ty, co jste psali, že se tam musím vrátit, že jsem něco neudělal, abych se mohl dostat dál v té hře. Takže se vrátíme zpátky do té jeskyně a celý to tam prošmejdíme, jestli jsem něco nepřehlídl. Když tak lidi můžete napsat do komentáře třeba nějaký tip nebo radu, ale myslím si, že je to naprosto jasný. Tak, já vám všem moc děkuju za sledování, mějte se krásně a King se s váma loučí. Čau, čau.